filmy, které všichni chtěli vidět. Filmy, to byl vlastně takový jediný záblesk světla zpoza té opony. Třeba příklad Hvězdní války. Kruh se uzavírá. A lidé, díky kterým to bylo možné. Tady mám seznam rychlodabérů, který si už nějaký léta vedu. Byly tady ty dva, který se miloval nejvíc, to byl Ondřej Hejma a pan Nev. Králové videa v úterý ve 20 hodin na CS Filmu.